Dnešní dotaz je ze světa intimity a je inspirovaný včerejším vysíláním, které jsem na téma intimity měla. Pokud jste ho náhodou neviděli, tak vřele doporučuji ke shlédnutí. Jmenuje se Tři klíče pro naplněnou intimitu. Je tam i taková menší prožitková část. A srdečně vás zvu, abyste se podívali na záznam, který ještě tento týden bude k dispozici na mém Facebooku i na mém YouTube kanálu. A nezávisle na tom, jestli jste viděli a nebo neviděli vysílání Tři klíče pro naplněnou intimitu, tak si teď můžete poslechnout moji odpověď na otázku ženy, která po shlédnutí toho vysílání napsala. Milá Deniso, mám problémy v oblasti intimity už delší dobu. V podstatě 3 roky už je to opravdu velký problém. Úplně se ztotožňuji s filozofií vědomého milování. O tom také mluvím v tom vysílání. A v podstatě se mi hrozně ulevilo, když jsem zjistila, že to, co cítím a jak bych si intimitu představovala, je v pořádku. Ne tolik už si to myslí můj manžel. Jsme spolu 20 let. V podstatě jsme dobrý tým pro zvládání chodu domácnosti a tak podobně. V podstatě si rozumíme na rovině přátelské, dokážeme se podpořit v nesnázích, ale intimita v našem vztahu je pro něj silně nedostatečná a pro mě nepřijatelná. V dosavadní fast food verzi. Meditace na tělo mi nedělala žádné potíže, dokážu své tělo procitovat a cítím se v něm dobře, ale doteky mého muže jsou mi většinou hodně nepříjemné. Přestože nedělá nic špatně a nechová se ke mně nijak hrubě. Mám pocit, že jsem vůči němu totálně vyhořela. Roste tedy frustrace, moje i jeho. A tento problém denně zaměstnává moje myšlenky. Navíc mám pocit, že na mě dost visí a bývá i bezdůvodně žárlivý, což mi vadí. Když mu to řeknu, omluví se, je mu to líto, perfektně se dokáže postarat o spoustu věcí. V očích ostatních je prostě dokonalý partner. O to víc mám pak ze sebe špatný pocit, že mu nejsem schopná být ženou, která mu poskytne hřejivou náruč. Protože ta náruč, kterou mu otevírám, je to málo orientovaná na vzrušení a sex jako takový a nevyhovuje mu to. To poznám podle toho, že bývá po neúspěšném pokusu o sex nevrlý a zklamaný. Dnes jsem mu řekla, jak to vnímám já, nějak to přijal. Ale tak jako je to vždy, že on všechno vyslechne, ale nakonec žádná změna. Děkuji za tvůj názor. Já děkuji za tuhle otázku, která je nepochybně vyslovená i za mnohé další ženy. Co v takovém kontextu můžeme udělat pro zlepšení? Těch věcí je celá řada, a tak já zmíním některé z nich. Jednak bych chtěla pojmenovat, že je docela běžné, že to, co partnerovi říkáme, on neslyší. A zrovna tak je možné, že to, co vyjadřuje on nám, tak zase my nějakým způsobem vytěsníme a nevnímáme. To je zkrátka naše lidská přirozenost. A často je lepší, když to ono předá nějaká třetí strana. Protože my od svého partnera nebo partnerky opravdu neslyšíme a nevnímáme, co je vyřčeno. A nebo když už to slyšíme, tak si říkáme, no jo, ale co s tím? Co s tím mám dělat? Já tomu stejně nerozumím. Já nevím, jak to udělat jinak. Takže pokud by tomu partner byl otevřený, tak úžasným krokem, který věřím, že by mohlo mnohé vylepšit, i když třeba ne všechno, tak hodně, je nasměrovat ho, aby on začal víc zkoumat, jak funguje to ženské tělo a ženské vzrušení. Jednou z cest, jak to může udělat, je můj online program Jak uspokojit ženu, který je vytvořený pro muže, tak aby pochopil, jak my ženy jsme stavěné. A že k naplňující intimitě, respektive k tomu, že žena je otevřená, vášnivá, vzrušující a vzrušená, patří mnohem víc věcí, než jsou jenom doteky. Že k tomu patří celkové vyladění, že k tomu patří jeho pozornost, že k tomu patří kvalita doteku a další a další a další. Díky tomu muž může pochopit, jak my ženy fungujeme. A jedna z věcí, kterou muže učím, a to je moc důležité, že muži, pokud posloucháte, poslouchejte,
je, že v oblasti intimity je zásadní a důležité být několik kroků za tou partnerkou ve smyslu vzrušení. Tohle je za předpokladu, že máte takovou dynamiku, že on chce víc než ona. Jo? Pokud to máte jinak a žena je náruživější, tak zase není úplně dobré, abyste jí pořád neustále odmítali, protože z toho bude nesmírně frustrovaná. Ale o tomhle případě nemluvím. Mluvím o situaci, kdy on by rád častěji a víc a ona míň. A pak je velmi léčivé a výhodné pro ten vztah, když jako muž udržíš tu svoji touhu a chuť a dáš té ženě prostor, aby ona se mohla otevřít víc, aby ona mohla být vzrušenější než ty, aby zkrátka ona chtěla víc než ty. A to znamená dát jí čas. A v tom čase být naplno pozorní, být tam naplno s ní, pokud má otevřené oči, dívat se jí do očí, nebo se dívat na její tvář, na její mimiku, sledovat její dech, srovnat svůj dech spolu s jejím dechem, což je nádherný způsob, jak se na tu ženu vyladit. A tohle je něco, co když uděláme, tak to okamžitě změní kvalitu našeho kontaktu a následně pak i milování. Současně chci říct, že tímhle zmiňuji takový střípek z toho všeho, co se děje. Protože podle otázky cítím, že tam je i taková dlouholetá historie určitého sebepotlačování se. Už dlouho to trvá, já to vždycky nějak vydržím, ale ve výsledku z této dynamiky vzniká odpor. A taky potřebujeme určitou chvíli na to, aby se tohle proměnilo. Protože mnoho žen a v jiném kontextu i mužů poliká svoje pocity, nevyjádří, co je trápí, neřeknou, co potřebují, nebo mají pocit, že to řekli, ale není to vyslyšeno. A pak vzniká rezistence, odstup a chce to svůj čas, než se to vyléčí. Během toho času většinou potřebujeme vyjadřovat ty emoce, bolesti, zuřivosti, vzteku, smutku, vyprázdnit tuhle nádobu té bolesti a vytvořit tak prostor opět pro proudění energie, pro lásku a pro vášeň. A to je druhý tip, a nebo takové druhé nasměrování, že někdy to zblížení a hlubší porozumění sobě, hlubší naladění se na jeden druhého jde i přes vyjádření a vyčištění nějakých starých ran a uzavřených bolestí. A že je potřeba nadzvednout to víko s tím, kde to jako smrdí, s těma zastavenýma emocema, těma nevyjádřenýma slovama a prostě uklidit v tom vztahu na té emoční úrovni. Protože někdy jsou to právě tyhle zastavené emoce, které působí jako pufr, jako takovej tlumič na tu intimitu a vášeň. Pokud mezi náma stojí zastavené emoce, zranění, bolesti, vzteky, které jsme v sobě spolkli, tak se není čemu divit, že neproudí ta krásná, šťavnatá, jiskrná energie. Protože je tam tlumič mezi náma. A není to pohodlný proces to čistit, tak jako není pohodlný proces čistit ránu, ve které je hnis. Ale je to nesmírně, nesmírně důležité do toho říznout, vyčistit a pak se to může zahojit. Jo? Takže metaforicky i tohle mnohdy ve vztazích potřebujeme udělat, pokud chceme opravdu zase být v kontaktu a i v tom intimním spojení, tak aby bylo živé a vášnivé. A pak mám ještě jedno nasměrování, které je zase pro ženu. Na začátku jsem radila muži, třeba ať vstoupí do programu, jak uspokojit ženu. Pak jsem radila oběma, protože to čištění emocí se týká obou stran. A třetí doporučení je zase pro ženu nebo pro ženy. A je to můj nový online kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu, kde ženy podporuju v tom, aby uzdravili svůj vztah k mužům. A můžeme to dělat i bez těch mužů. To je právě ta dobrá část na tom, protože vím, že mnoho žen zoufale touží vylepšit partnerský vztah anebo najít muže, se kterým vytvoří ten krásný partnerský vztah a cítí, že jsou na to sami. Že pokud partnera mají, tak ten partner nic moc nechce dělat, všechno je v pořádku, nebo by i chtěl, ale nějak neví, jak na to. A ta dobrá zpráva je,
že my můžeme zlepšovat kvalitu našeho vztahu už v uvozovkách, jenom tím, že něco začneme dělat my sami. Takže je to kurz, který je nadizajnovaný na to, aby vám ženám pomohl zlepšit vaše partnerské vztahy anebo váš budoucí partnerský vztah. Díky tomu, že děláte vnitřní práci se sebou sama. A k tomu patří i uzdravování vztahu k mužům, k tomu patří i uzdravování vztahu s tatínkem, což byl ten první muž našeho života. Patří k tomu i hlubší porozumění mužsko-ženské polaritě. A jak s mužem můžeme zacházet, aby jsme v něm podpořili toho muže, který je naším ochráncem, který je pevný jako skála, který nám věnuje pozornost, na kterého se můžeme spolehnout, protože takového muže si přejeme, že jo? A věděli jste, že my sami ovlivňujeme tím, jak se chováme, zda on takový je, anebo není? Samozřejmě to není 100% té reality, ale mnoho žen je překvapených, jak velký vliv má jejich vlastní chování na to, jak se ve výsledku projevuje partner. A já věřím, že každý muž v sobě má ten potenciál být tím hrdinou, být tím ochráncem, být pevný jako skála. Někdo k tomu má blíž, někdo trošku dál. Ale když jako žena víš, jak v něm přesně tuhle stránku podpořit, tak můžeš zažívat ve svém vztahu k muži doslova zázraky. A o tom všem je tenhle kurz, o kterém mluvím, který je s mojí živou podporou, to znamená, že začíná a končí v určitý termín, i když přístup do té členské sekce a k videím a k meditacím ti zůstává i po ukončení programu po dobu jednoho roku. Takže je spousta času si to všechno projít a prožít, ale samotný kurz trvá 4 týdny a začíná 12. března. Tak to je moje srdečná pozvánka pro všechny ženy, které si přejí zlepšit svůj partnerský vztah anebo se naladit na to, aby nějakého super chlapa do svého života přitáhli, protože tenhle kurz začíná už za pár týdnů a už dnes do něj můžeš vstoupit. Budu ráda, když tohle video budeš sdílet a další zdroje, pokud to ještě nevíš, najdeš na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková, kde se můžeš i zapsat k odběru a díky tomu dostat upozornění pokaždé, když zveřejním nové video. Můžeš se porozhlédnout po mých webových stránkách denisapalečková.cz, kde kromě několika druhů online programů s živým provázením, bez živého provázení, to znamená s okamžitým otevřením vstupu, najdeš i další zdroje zdarma, najdeš tam spoustu článků a můžeš si stáhnout i minisérii o tom, jak zlepšit partnerský vztah ve 3 krocích. Měj se moc hezky a těším se zase na viděnou.